Zdarec lidi, já jsem Kapr a vítám vás u mého nového videa, omlouvám se za ozvěnu. A dneska je den D, je 31.12.2023. Můžete si povšimnout, že Trabant je tady hezky na Heveru, krásně, a že jsme úplně v jiných prostorách. A dneska jdeme společně s Birelem a Pachtem a ještě Štokrem vyvařovat. Bude to taková velká YouTubeová akce. A když se poštěstí, tak ještě má přijet Ampérák a Zdeněk Hotář. Takže se pohodlně usaďte a užijte si tohoto video. Vidíš? Vidím. Tady píšou, nedělejte to, co nechcete, aby ostatní dělali vám, takže v tom případě já toho Trabanta dneska nebudu dělat. Já nechci, aby mi někdo dělal Trabanta. Tady natoč kvalitní vozidlo. Pojď, to je motor, pojď, vyndáš víčko, pojď se na něj. Koukni do motoru, jak je čistý, ty vole, jak bys to vzal, ty vole, z papriky. Tak a teďka zaber tu 1.6. Teď natočí 1.6, to odevřeš, tam normálně uhlí. Tam uhelný zásoby pro Hradec Králové. Přestaňte honit nad těma škodovkama, vole, a mohli bychom dělat konečně Trabanta. Honit nad Trabantem, jo. Já jako vím, že se ti do toho nechce, Birel, jo. Já piju ještě kafe, vole, co chceš mi dělat? Se nemohu nechat tady kafe stát. No můžeš ukázat Zdeňkovi, vole. Ty vole, kafe pomalu větší než tvoje hlava. Zdeňko, já tě prostě miluju, ty vole. Jo. Ale to Kapře, pojď tohle natoč. Ne, ty jsi nevzal parcejna, jo? No, tohle je pro Milana. Jo, takhle. Tam musíš natočit to kvalitní svářečka. Ty krásu. Kdyby vyvařoval toho Trabanta. Nej. To si Milan ani nezaslouží, ne? Toho svářečku. Milan má svářečky, vole, co mu to dáváš? Si vem, to je sračka, ty vole. Ty jo, to tady nemůžu mít, vole. Když tady pořád tady vede nějak firma, ale tady by přišla kontrola a viděli tohle, co bych se posledal. Profi. No, tady je značka, vole. Parcide. Mě nemusel tahat, když má pachta, že víš. Nemám sem vzít tu ruku, vole, pomocnou. Dobře si potom připraví ho šroubovák a pak to šroubuje. No to je dobrý, že to je na Everu, jak si to musím dělat v garáži tohleto, vole. Jako šlo by to, ty vole, že by se to jak čurák, tak. Ale to je to prvý tě. A to dobrý. To toho se bylo, to. Počkej, na to ještě dobrý, ne? Myslím, že dobrý. No. No to jde rovně s těmi kudláčkama, víš co, já jsem si říkal, že to je dobře takhle. Hmm, ale tady je trošku menší mezera, tím plastrát asi. Ale to dělá ten plát, ne? No. A tam se pak městí. Když tak přehodat, tak já. No, ale tak podlávám. Je to jenom, to mám. Já trošku byl vás, co jsi ještě vyzvědět. No, bez těch těch těch. Tak oni ten dramat trošku asi okolo. Jedno. Jedu. Já to beru v tom, jako. Dobrý to je. Ta níra. Máš
mohli třeba jako jsou být ty plastíky. No, to je to prdá. Tam máš půl centimetru, když tím hekat. Jo, tam jo, vlastně. To si kapru spasuje sám. Hele, tak to očerobujte. To už je pohodě. Tak to očerobujte a přivažíme. V práci je důležité si umět zorganizovat jeden svářeč, druhý svářeč a dva čumilové. Já bych svařoval, a pak to mi to vzal. No, vy dva se staráte o jídlo, jo? Vy mě na tvoje svářečka s tomu je kuklu. Já se to musím vzít zády, no, abych mi to snívalo. To je spíš to kvalitní kuklo, ale to lidi. Tohle by se zdejku jak na výrobní linč, to Trabanta. To bude snad tam pět. Kolik lidí se bude zatraněl. Dva svařovací stroje u jednoho Trabanta. Kolik lidí bude u toho ráno to snad nebo ani pek, kdyby si tomu tak věnoval. Já vás jenom na 60, ale to čurka, že nejde. No, to je díry, vlastně nejdou. Já hoří ti Trabant, nevadí ti to? Ne, nevadí. Já jsem zvyklý na to, že mi hoří stroje, vole. Kam? Jak to vysyknout? Jako... To takhle, jo? No, to... Uděláme takhle. To ukruč, vole. Nebo. No, vole, a pak asi neporadíš, vole. Tak. Jak ti vyhovuje na Rex? Paráda. Pojď. Akorát mi nevyhovuje ta košile. Padaj mi rukávy. Ale to už je vedlejší problém. Přidání strádí. Já ten kartáč na tu kartu. A to vám to ještě tu... Jak to jde tady na té frontě? Hniloba zaprskaná je. Chceš odpovídat na to vždycky tak, že jako jak ti vyhovuje na Rex, tak musíš odpovídat. No dá se, ale Parkside to není. To tam nemůžu dát, ty vole, já si pak chci spolupracovat. No já ne. Já mám rád Parkside. To vlastně naposledy dělal před třema měsícema. Co mi líbilo, jak jsi tam byl takhle hezky prosečený. No, tam jsem se znovu. Já jsem zvykle už z domova, ty jsem tahal odpad přes tu pačku, tam bylo ještě menší okýnko. Tak jak krásný místo, tam jsme dvě ruce, tam jsem dal jenom hlavu a možná... To je, ještě je ten Trabant je takhle debilně vyrobený, víš, vole. No. Co? Že natáčí, jak hledáš ty brýle tady. Kurdy, vole, jste to dali do píči. Majzlík jsem viděl tady někde. Majzlík nemám. Majzlík tady je. Někde jsem ho tady viděl. Protože já jsem nebyl v garáži, jsem to pobral doma. Pasová pálem do práce na tolik vole, že místo majzlíku používáš roubovák. Ale já bych mu teď znovu a chvíle rád si mě našel. Dobrý. Ale koukejte na tu precizní práci, jak si s tím hraje, jo?
Ty vole! Tak ten ulomím nebo uřežu. Když to ti řeknu pak to, abych s tím takhle nesral. Já jsem takovej hlas, no. Úplně vidím toho pachta, vole, jak bere ten plech potom ze celou střechu a dělá ten originální, vole, profil. Já myslím, že to tak dopadne. Ale Pašto, já tady stromeček bohužel nemám, abys udělal ty originální díry, je ti to jasný, jo? No, ty se můžu snížit, to nebude. Já jsem se nechal točka, to je bych to nechal. Jo, víc, ale aspoň tam budu moc dát pořádný vole kola. Tak. Patnáctky, jak má standard v plně. Tady jsou takové záhady splněné, krásně. No, dobrý. Ale tady máš ještě památku, ty vole, z minula, vole. No, krása. Vlastně z předminula, vole. Nádhera. No, teď se to obrousíme zbytek toho sváru lamelákem. A pak, vole, to doladíme podle blatníků. Přiložíme blatník a podle toho to tam... To je jadší, ale... Je, no. Hele, štokr, víš, co můžeš udělat? Kartáčem potřebuji ten vnitřek dobrou chvíli. Radosti. Chtěl bych poděkovat Trabimany jako i Šoudovi za topovej baťáček. Hodně o něj plakal, když mi ho hrával. No, tady to normálně bude těsně za tím svárem. Jo. Úplně těsně za ním a jenom jsme v ruce. Ty seš silák, ty krása. Ani se to potřeba nařezat. Pěkně to bylo uřezaný. I profil plně. Tak, vole. To je k nerozeznání, vole, oproti tí replice. Oni mi to neříkej. Nazdár, radni. Tak už jsou tady všetci. No, už jsme tady všetci. Pozdravte na stream. Hej, zdar. Streame. Já Javeťák, nazdar. Ježišmarja, on je tam. No. Já víte, jak to celý posral. No. Ne, protože to převrátil na boudu, vole, to je normální, vole. Neumí jezdit. To je Caprio. Caprio. A podívejte se na ty krásný mladé tvary. Oh, úplně pochcávající. To tady bylo na trenery a to bude dělat. Ne, ne, ne. Co, dobrý to je tady. No jo, dobrý. Tady ty rohy ti vybrousím ještě. Ale si chceš takhle jenom karta za to na darek. Tady to je lepší. Jo? Jo. No já nemám se něco dělat, tak prosím, aspoň tohle. Co to je? To musí jít do piče. No to je no. No. Ale koukej, jak to tady pachtu krásně vyvaří, to ten rům ještě. Má ten pílice. To je namoklo. Ale tak já ti jsem přitáhl třetí svářečku, vole, můj se pochlubit. Úplně na hovno. To já byl. Úplně na hovno. Všechno je tady na hovno. Já bych si koupil Teslu. No, ale to bys na ní musel mít, viď? Jak to že, já mám? Ty jedinou Teslu, co si můžeš dovolit, tak žárovku, vole, od Tesly, vole. No a co? Já mám Teslu, vole, o co ti jde, vole? Ne, ne, tak co jsi mi dovolil za tu sračku, vole, co chceš se servisovat? Co? Tak co jsi mi dovolil za tu sračku, co mi chceš se servisovat? Jenom sračku jsem nedovezl a mlč, nebo se to rozbije. Je to fjord. No? Já nevím, jestli to stojí. No, dobré, dobrý. Spokojenej. No, já jo. No, já jsem taky spokojenej. Spákám takovým páčem, tak je hrozný. Čo, to je pevný, to je, ale ty vole, podívej se, jak to vypadá. Může to natušit. Tady jsou dírky, co se zamatlá tmelem. Ale ty krásný ale svár, jo? Ale jako... Odsedil toho pachta, že se s tím tak... Tady na to nekoukejte, to jenom tady takhle. Odsedil toho pachta, že se s tím tak sere. Já fakt, to hezký. Já fakt lituju to, že se bude vzat ty strobečky, protože věřím, že on mi tam ty díry fakt udělal. Udělal, no. Pachta, to je tohle, tenhle mě hrozný, bude se kolik tady chybělo, no.
To jsme tady celý odejvali tohle nahoru a tohle dolů. Štokuj, proto jsem na to přidele, ať to ukážu předsedovi. Předsedo, takhle krásně tyhle mých jako... To je jako moc neostří, jo? Co to je? Aha, je to. Ano. Předsedo, ty jsi říkal, že tyhle ty lemy jsou nejlepší na trhu, ty vole, tak by mě zajímalo, který jsou ty špatný, vole. Žádný. Jo, vy tu máte zadělaný už tady, ty vole. Já. Hezky. To je pak to šikovnej, vole. Já mám dost řeku blbou, musíme to obrousit ještě dále, to dáme ruku. Zavažil jsem ti ty Bčka, zevnitř. No, já spíš koukám ty vole, na ty Bčka tady ze spod, ty vole. Na to nekoukej. Tam na to. Já se nechci dívat tam. Tam dáš mail, ne? On už nechce vidět žádný úraz. No, to je dobrý. Ne, ze spod, čiš jeden spodek. Ne, to na druhé straně. Tohle, no. Jo, to je dobrý. Když to je to štokr odrbe ještě. Už problém, ale viděl jsem střechu, jak je tady zlomená. No viděl. Dáme to dolů a to zavaříme celý, no tady takhle, tady taky cestu mám dělat, to vlastně není doma. Nic, ale... Není potřeba vymýšlet prostě píčoviny. Jako Janovi. Co? Jako já věřím tomu, že já žijím fakt dole stromeček, no, tak mu tady fakt udělat ty díry, vole. Ty koupně se s tím sral, vole. Počkej, on to tady vyklepal? Ne, no, to jsme vyrysovali. Tady to bylo zrezlý na mrtku a on to vytvaroval nový. Kdo? Pach to. Kapr, vem si ten přístroj. Já to takové hračíš. Jsme dali dva bořechy z goly, viď? Aha, hezký. Proč točíš mě? No, protože potřebuji nabrat sledovanost na YouTube. Jo, já chápu. Takže tak. Máš blbě záběr ty kamery, víš o tom? No vím, byla tam baruška, takže... No já jsem myslel to, že to je ta sledovanost na YouTube. Jo, ne ty. Že já to používáš mě jako zástěrku, vítám ženský. Ne, já barušku potom budu muset tamhle vytovi... No mě nepoužívají jako sledovanost, ale asi dolejt volej, ne? No, budeme udělat ten volej, no. Tak to tam může zmizet heveru a já můžu dát... Stav ti vzkazuje, že máte něco dělat. Jo, tak... Jo, vy tady dělají chudáci celý den. A přijede a maká. Ty Birel tady už od 9, vole, a když si jde z těch vypít kafe. To se bojí Zdenka z toho rynku. Zdenka to nejhorší, jo? Takže tak, no. Ta nejhorodovější část, to ty nejlepší vás, na to, co mi by nejlepší, tak je nejhorší, jo? No. Jde se dělat pajková střecha v topu, vole. Ježišmarja, mám zase zapnutou tu svítinu, asi mi to vyjede paterku. Svítí to nějak vůbec? Jo. No to docela to pomáhá taky, jako si nějakou pořádnou. Ale pak to musím ti jako pochválit, že jsi precizní prasant, ty vole. No, já jsem takový. Tady krása, no, vole. No, ne, to není moc hezký. No, tohle to ti kvůl. Já fakt nechci, že tady nemám strameček, protože věřím, že ty bys tam ty díry pak udělal. A to je jako Milan. A co měnil, vole? Tento je podle té měnění. To je šikovný, jsi šikovný. Tady už je, založená. Jo? No krása. A to, kurva. Jo. A tamhle se pořádají žrací orgie. Kurva vole. Ta díra je úplně v prdeli tam, vole. A nezavřu dveře přes to, vole. Do píči. To je celý někde křivě, vole. Prdele, vole, se na to vyseru. Vše to sere. Tam nejhorší to dělá to, že tam není ta guma, že jo, na dveře. No ale to je, vole, je to někde úplně vysoko, vole, jak svině. A to potřebuje o centimetr dolů, jak to je to možný? Prdele, teď jsem to zamazil. Je úplně krásný. Jo, to je... To je to lepidlo skurvený. Já bych to dolázně, nechal bych to odrezit. A pak bych si vylil tu tekutinu. Ne. Zdenku, já bych to dal dolázně po hdanečku.
Ne, já bych to dal do lázně a potom bys si z toho vytáhl nic. No, akorát, že když to nemůžeš dát do lázně, jo, protože to máš ty přes sebe několik plechů, jo. Lázeň Vítkovice bych to dal. Já bych to do lázně ze soukou. Tak já si plech potřebuju. Mám máš. Tak měl bodej, ne? Tady. Má pivo, ty vole? Já bych to dal. No, já budu líst. Já tady budu líst všude, ne? Počkej, ale to nedá na celý trabant, ne? Já tady mám dva stupně. To jo, a to dá jenom na jednu stranu. Počkej, nedal jsem ti... Co, dvě jsou. No, ale... No jo, a co znáš na druhou stranu? Tam ty máme dva. Jo, dá to. Celý. To nedá tady půzky vývoje, to nemám tolik. Tak tam dáš plech. Jo, tam dáš plech. Co? Proč mu neřekl? Proč mi neřekl, že protože já jsem čekal, že máš jenom tyhle ty dva, co jsi mi dal, vole, už. No, tak jsem čurák, no. A já jsem právě říkal, proč jsi to tady nechal? Tam leželi opřeny, ne? Nic neříkal, asi si to vzal, já nevím. No protože jsi mi dal jenom dvě a říkal, že to bude stačit. No. Nebo že víc mi nedáš, jo, takhle, že víc mi nedáš, jo. Ne, to jsi dělal prdel. No tak si ze mě kurva prdel nedělej, vole. Proč je to hezký, nekruč tým, vole. Ty takový vážnej člověk, vole, si zem někoho jako jsem, já nemůžu dělat prdel. Já si dělám prdel, furt. Stokr. Přijímám. Jo? Tak jo, tak hoši, tak pojďte, vole, já vám ukážu Michael kabinet, tady co je. A kde jsou ty jásečky, mi řekněte, vole. Tady. Jo. Jsou tady i větší, jestli chceš. Nechci. Už potřebuju, vole, nějak to vymyslet. Prostě to tam nejde, vole. To je malý auto, vole. Jde se tak to dělat vzporu, jo? A tam prostě nevlezu, vole. Kontrola kvality sváru. Viděl jsem se podívat, ale nevlezu tam, vole. Jaká je pevnost svaru? Pevnost svaru? Fantastico. Máš jít zmluvá. Když tě budou záda. Prostě jenom cvičíš. Železný zekon ze něj kotař, vole. No, to je papír, vole. Fakt? Myslíš, že to zvednu na hlavu? Zkus to, vole, ale asi skurvíš přede. To, tyma, neblbni! Neblbni, kurva! Jeden! Ty vole, musíš... Ty pičo! Teda kuta, vole! Pak to! Nekecej, vole! Je to lehký. Ale jo. Ale je docela to věžda. Tak, jo. Ukaž to, Teresko. My jsme se mu tam udělali, ježišmarja. Boha, takový kokotiny. Pádera. Ještě ti můžu ukázat? No, jak já se podívám na sváry, jak se spodu. To mi je jasný, vole. Nestojí tam nic? Ne. Elektrika tam. Jestli mi skurvíš ty plasty, tak tě zabiju, vole, zatím. To ne. Už moc váhy, viď? Ne. Ale myslím, že třeba... Tak to se vrátí, že? Tak to vrátí. Tak ne. Tak máš ostrou ranu. No. A před vyvařením bys to zvedl jednou rukou. Hej, ostrá hrana. Neprošel testem, crash testem. Takže znova. Na no, tady máš flexu. Kolik dáváš víc? Říznou to napůl. To je čurák. Tak přátelé, máme vyvařeno. Hlavní aktér už se dokonce i očistil. Budete vidět, jak je z toho vyřízený chudák. Jedu domů, kace, ahoj. Jeď domů. Kdybys náhodou hledal můj Instagram, Facebook nebo YouTube, tak ho hledáš marně. Aha, ty to nemáš. Dokud budeš mít trabanta, tak jsem nedostupný. Nekoukejte se, jakou tady měli žranici, jo? Jo, nejlepší věc na celý díle akci, taková žranice, vole.
Burgery byly dobrý. Se slevou. Ty vole, v životě nedělám trabanta, tady to říká také na video. Ty dáne žigula, vole. Žigulák je nedělám. Tam jsem jednoho dělal už, ne? To je stejný jak trabant. A trabant je horší. Ale říká, že když si přitáhnu jako škodovku, takže ji děláš, jo? Felicii ti udělám. No, Felicii pro bráchu, no. Ale až tak, no pro bráchu, pro tebe možná pro bráchu. Ne? To by zvládne já Felicii už dneska. Brácha, ať si to vyvaří sám, vole, ty nešikovný. Berel TV. Jediný youtuber, který nevydává videa, ale tvrdí, že je stříhá. Jo, ale taky jediný z vás vařím trabanty, vole. Já budu taky vařit trabanta. Jo, když jsem vařil naposledy. Tak? Když mě bylo 18 a naboural jsem si ho. Protože jsem na to dal kvalitní ruský pneumatiky a v zatáčce se to šmejklo a občas jsem ho ani dneska schodil. Nevzal tu svázečku do ruky. Šel kolem ní obloukem 5-metrovým radši. Si ji nemusel dotknout. No, já bych si svářečku vzal do ruky, a pak už bych ji nedal z ruky. Jo, to je pravda. No tak vidíš, vemu svářečku do ruky. Tady došlo. Nevadí. Dámy a pánové. Kapr má holou prdel. Holá prdel v naší vaně. Si brouzdá po hladině, jak nějakej říkám. A prdel náš koš. Trabant. Tamhle. Čau. Tak čau. Ahoj, Pacho, neopouštěj nás. Pamatuj si, Pacho, zpátky. Je to. Když mě to spadlo, to je, jsem ukazoval, co mu udělám. Jo. A děláš to kvalitně? Dělám to velice kvalitně. Tak klekni, vole. Hej, ale to já potřebuji, abys mě prostěradlo pod sebe. Prostěradlo, jo? Ano. Až jak to chyteš pusou? Ne. Nebo to plive. Ne, tam jde o to, že když budeš mít prostěradlo v prdeli zatazný, tak budeš, že jsi pořádně vykouřený. Co? Přátelé, tak akce Trabant je za náma, úspěšně. No jo, ale tak svařování stačí, víš jak. Běro to vyvařil, nekoukejte na tu technologii svářecí, já jsem rád za to, co tady udělal, co vyplodil za ten jeden den, srál se tady s tím, vážím si toho, takže mu patří velký dík. Velký dík taky patří vám, všem, co jste se podívali na tohoto video až do konce, budu velice rád za to, když mi sem hodíte lajčisko, komentářisko, popřípadě odběr mého kanálu a na závěr tohoto videa bych chtěl poděkovat taky všem nastávajícím a stávajícím členům a zejména všem na úrovni Měruňko Žrout, když seznam máte zde. Já se s váma loučím a zase někdy u dalšího videa. Čágo Bélo.